Čau mým ultrasami, dneska vám řeknu jeden příběh, co se mi stal za celý tenhle YouTube kanál a jako trval mi 2 roky. A jo, podle názvu asi víte, že je to vrácený stream. A jo, dneska si to všechno řeknu, ale pokud se ti dnešní video bude líbit, tak se zrovna hoď like, taky odběr se zvončkem, aby vám neučil žádná další videjka. A jo, jdeme na dnešní video. Ok, teď jsme tady a asi se řekneme úplně od začátku, co jaký byly začátky, ale asi víte, prostě jsem se vytvořil YouTube kanál. Ale to bychom tady teda nebyli. No, jak jsem se vytvořil, tak jsem začal i natáčet a třeba po půl roce jsem začal konečně i streamovat. Prostě jsem streamoval hry s váma, s fanouškama v Brawl Stars. A nějak tak takový ty streamy prostě běžely furt. Ale protože jsem byl začátečník v YouTube, tak jsem úplně nechápal ty jako YouTube, jako informace, pravidla. V každém skoro streamu jsem furt jako dělal autorská práva, že jsem využíval hudbu, kterou já se nemohl. Ale jo, to asi každý dělá chyby a každý se z toho vyčí. Jako... Ale pak rok asi, co jsem natáčel, se stala taková hrozná věc a byla to taková, že jsem streamoval svoje narozeninový stream, jako že jsem slavil 12 let. A normálně jsem streamoval všechno. Prostě toho streamu jsem si zapl webkameru poprvé na streamu a jako potom se ten stream automaticky vypil a já jsem vůbec nevěděl proč. Ale den potom mi napsal YouTube, že si myslí, že jsem nezletilý a oni mi vypli streamování. Já v té době jsem úplně ten Gmail nechápal a vůbec nevěděl, že to je kvůli nezletilosti a jako bylo to pravda, protože YouTube se může natáčet od 13 let a já jsem na to streamoval ve 12 a ukázal jsem si kameru. A si YouTube kvůli té kameře rozpoznali, že jsem nezletilý. A ještě v tom Gmailu to jsem už chápal, že mi smažu YouTube kanál, což dneska už nemám smazaný, protože jsme to nějak oběšili trošku jiným nějaký pravidlem, že mi tam dal občanku táta. Jo, doufám, že vás nebude vadit. Ale kdybych to neudělal, tak už dneska tady nejsme, ale trošku vyjíždíme se pravidla. A pak několik let jsem to přestal řešit, jako potom po roce možná se natočil video, že o tom, že mám ban na streamování a že vůbec o tom nevím, protože v té době jsem fakt nechápal ten Gmail. A v tom videu jsem řekl, že se udělám nový YouTube kanál ultrasami na streamy, kde začnu streamovat, jo. Jako byl to super nápad, prostě si vytvořit nový YouTube kanál, kde můžu streamovat, ale nejhorší, co bylo na tom, tak tam jsem maximálně měl 50 odběratelů a hodněkrát tam se ani nikdo nechtěl a prostě jsem strašně chtěl streamovat na svém hlavním YouTube kanále, kde mám 900 skoro odběratelů a můžu prostě víc skoro každým fanouškem. Ale v té době jsem to nějak neřešil a prostě jsem tam streamoval aktivně. No ale pak bylo další půl roku a stala se fakt strašná věc a bylo to to, že YouTube zase rozpoznal, že jsem nezletilej a smazali. A já jsem si prostě řekl, no tak nebudu streamovat, nějak se na to musím zvyknout. Jinak by to věc se stalo úplně to stejný, prostě YouTube rozpoznal, že jsem nezletilý, ale YouTube, pokud chcete natáčet nebo streamovat, tak je od 13 let. A mě v té době bylo 13 let a mě rozpoznali, že mě po 13 let, i když to nebyla pravda. Ale zase jsem prostě to neřešil a prostě jsem si zase dále prostě točil videa a tak dále. No ale pokud další půl roku se mi stala taková věc, že mi začal umírat YouTube kanál a proč vám to teď říkám, protože mi začali radit YouTubeři, jako co mám dělat, aby jsem nějak ten YouTube kanál zase oživil. A YouTube mi radil rovnou Peterino a ten se potom podíval, jak jsme se ještě povídali, tak se podíval na můj YouTube kanál a viděl tam, že nemůžu streamovat. Ano, já jsem mu teda prostě vysvětloval všechno, jaký prostě, že jsem dostal ban z ničeho nic, když jsem to v té době ještě vůbec nevěděl před pár týdnama. Ale Peterino mi řekl, že můžeme to jak vyřešit, že můžeme napsat na Twitteru, můžeme zaspomovat trošku YouTube a můžeme. A pak se jich zeptat, nebo aspoň, aby mi vrátil ten YouTube, když jsem to dostal jen. Jinak tohle legální, vážně, vy můžete, pokud máte nějaký problém na YouTube, dostali jste z ničeho nic ban a tak dále, tak doporučuju se podívat na Twitteru a tam napsat YouTube, ten si myslím, že vám hodně pomůže. No a jak mě jsem spamoval, tak jsem konečně mi odepsal YouTube po 2 hodinách a odepsal mi, že mi dali ban kvůli tomu, že jsem nezletilý. No a já jsem se teda všude vyhledával na YouTube, na Google, všude, jako kvůli odklikatí může se natáčet na YouTube a streamovat a všude tam bylo, že od 13 letech. No ale já jsem si v té době říkal, jako teďko mi 14 let, chápeme se, a já jsem stal ban, když mám 14 let, takže jsem se rozhodl to, že malně ukážu fotku mě a fotku i občanky a ukážu vám jim všechny ty osobní údaje, což dneska už nenajdete tenhle Twitter, jsem ho smazal. Ale YouTube mi to přečetl a řekl, jo, máš víc než 13 let, takže mi konečně odemkli YouTube streamování a já jsem dneska mega šťastný a můžu zase streamovat. Jo, konečně! YouTube mi vrátil streamování, mě se chce brečet, konečně můžu streamovat. A teď konečně můžu po 2 letech zase streamovat, už se radši neukázat webkameru při streamu, abych zase nedostal ban kvůli tomu, že jsem nezletilý, když nejsem, prostě YouTube má špatnou nějaký roboty nebo co tady to kontroluje. A plánuju v něm, že budu prostě hrát hry, všechny hry, co tady na mým YouTube kanále byly. Mě napište hosty, jako YouTubeři mi napište, jaký kdo byste všichni chtěli být na streamu. A tak asi nejdřív za týden vám udělám stream speciální za to, že jsem 2 roky nenatáčel. Do komentářů napište všechny nápady, co byste chtěli, abych v tom streamu udělal, bude třeba
mega dlouhý bych chtěl. Chtěl bych, aby to vážně byla bomba. A jo, jinak nemůže to být víc než já za týden, protože teďko nejdu k moři. A celkově dneska jsou prázdniny, takže nemám úplně nejvíce času na streamování, ale můžu se snažit co nejdříve, aby byl nový stream. Pokud je pro dnešní video, všechno, doufám, že dnešní video tady skončilo krásně. Děkuji hlavně Petrinu, který mi pomáhal s Twitterem, prostě pomohl mi a udělal tenhle nápad. Kdyby mi nepomohl, tak doteď bych nemohl streamovat a jako všichni mu dávejte odběr, jeho kanál máte v odkaz v popisku. A jo, mějte se krásně a u dalšího videa. Čus.